Takže Johnny vás vítá u dnešního videjka, dneska jenom takovou rychlovečku. Dneska se podíváme na klasický unlocker a vlastně jak uzamknout a jak potom odemknout vlastně určitý mod. Takže odevřeme si složku. Vidíme, máme tady scanny illegal new, tady máme lock, dáme si spustit. A tady bude chtít zadat vlastně to, co chceme uzamknout. Takže se podíváme na pracovní plochu. To máme nový priečník. 5. Tady máme scanny illegal. Otevřít. Uzavřít. Takže ho máme uzamčenou. Teď když si odevřeme, vidíme ty hvězdičky. Takže mod je uzamčený a nemůžeme zobrazit věci, protože to chce po nás heslo. Takže jednoduchá pomoc. Necháme si ho takto otevřený. Spustíme si teda unlocker. Tohle to dáme odstranit. Tak. Máme vlastně ten unlocker. Jako první doporučuju dočasně vypnout antivirák. Stačí na těch 10 minut. Ano. Protože někdy ty systémové věci on nepustí, pokud. Takže vemu ten Scania Legal New, přetáhnu si ho tady do toho unlockeru, spustím unlocker, spustit, pravým tlačítkem kliknu přidat soubor, ještě nesmíme zapomenout přidat Scania Legal New, otevřít a musíme mít napsané, aby nám to přepisovalo archivy, tak jak to mám vlastně zaškrtnuté. Dáme start processing, vidíme zelená fajfka. Zavřeme ve složce unlock, máme scanny illegal a už vidíme, že je otevřená, takže jednoduché, můžeme pracovat. Takže takto, zapneme si zpátky antivirák. Takže takto se dá jednoduše uzamknout anebo odemknout jakýkoliv mod, který je vlastně uzavřený tím klasickým STS lockerem, takže není problém, vidíme, že to funguje. Takže už tam žádné hvězdičky nemáme. Takže Johnny se loučí, doufám, že jsem pomohl. Takže hledejte po internetu locker anebo unlocker 1.1. Máte nějakých 13 MB. Takže to je všecko, mějte se šílenci. Johnny vás zdraví a Illegal Coop EU taky.